Příjemný dobrý večer, tady je Nova Lucie Borhyová a noční televizní noviny. A začneme dramatickým přepadením autobazaru v Rokycanech. Kolem 16. hodiny tam vtrhla 9členná ozbrojená skupina. Na pracovníky bazaru zaútočila tak, že jeden z nich skončil v nemocnici. Ukradli auta a peníze a zmizeli. Po útočnících pátrali desítky policistů. Naše televize byla jako jediná u toho. Náročný zásah s tragickým koncem mají za sebou hasiči z Jeseníků. V obci Žulová dnes zůstal pod lžící nakladače zaklíněný 47-letý muž. Ten nakonec i přes veškerou snahu záchranářů svým zraněním podlehl. A teď už mám pro vás připraven rychlý přehled zpráv z domova. České ministerstvo zahraničí musí řešit nebývalý skandál. Napadení manželky jihokorejského diplomata. Na ženu někdo v Praze surově zaútočil. Má pohmožděniny, ale hlavně je v psychickém šoku. Konflikt podle dostupných informací rozpoutalo poškození auta při parkování. Doslova první liga ze světa robotů se sjela do francouzského Lyonu. To, co jsme ještě nedávno považovali za záležitost sci-fi filmů, se tam stalo realitou. Až 40% lidí u nás trpí podle odborníků poruchami spánku. Těch, kteří mají problémy se spánkem, navíc přibývá. Způsobuje to hlavně náš hektický styl života, kdy se o spánek a odpočinek okrádáme. Za posledních 100 let spíme průměrně o hodinu až o hodinu a půl méně než naši předkové. Obrovské záplavy a sesuvy půdy v Peru připravili o domov přes 3000 lidí. Tamní obyvatelé se ale bojí, že voda vyžene z domů další tisíce. V okolí jihoperuánského Tamburka je totiž řada jezer, která hrozí svým vylitím.